Píše se 28. únor roku 2012 a k bytu svých rodičů v Trutnovské Strojnické ulici přichází jejich dcera. Nevyzvednutý oběd od rozvážkové služby přede dveřmi v ní probudí neblahé tušení. To se potvrdí ve chvíli, kdy své rodiče objeví uvnitř bezvládně ležící v krvi na zemi. Ona přišla pro mě, že tam rodiče leží v krvi, tak jsem běžel dolů. Já to vidím dodnes před očima, když ty staré lidi, který jsem znal 30 let, vám leží u nohou a nejeví známky života. Zbité a pobodané 89-leté Hertě u záchranáři bohužel pomoci nedokážou. Jejího 96-letého stejně zubuženého muže Zdeňka převáží v koumatu do nemocnice. Uplynuly sotva 2 hodiny a v Trutnovské bytovce už operují kriminalisté z krajského výjezdu. Krevní stopy jsme nacházeli i po vstupu na schody do prvního patra. Byl to byt nalevo, když jsme vstoupili do bytu. Všude na stěnách, na zemi i na botníku se nacházelo spoustu krve. Bylo vidět, že tam v tom bytě došlo k nějakému zápasu. Bodné a tržné rány na tělech manželů svědčí o tom, že útok musel být nebývale brutální. To podstatné pro další vyšetřování ale kriminalisté nenašli. Bylo patrno, že krom toho, že chybí zraňující předmět, což měl být jednak nůž a jednak těžký předmět hranatý, pravděpodobně kladívko nebo perlík, dále chyběly klíče od bytu. Kriminalisté nechtějí vynechat žádný důležitý detail. Krvavé otisky bot nebo rukou nacházejí doslova všude, v předsíni, koupelně i kuchyni. V bytě hledají i důkazy, které by potvrdily, že vrahovi mohlo jít o peníze nebo o cennosti. Když vyšetřovatelé objeví kabelku paní Herty s peněženkou a v ní 8 000 korun, o loupežném motivu začínají pochybovat. Další bankovky navíc leží schované v kuchyňské lince. Zatímco kriminalisté v bytě hledají stopy, jejich trutnovští kolegové mezitím obcházejí sousedy a domy v okolí. Mluvili s lidmi, co kdo viděl, scháněli potenciální svědky. O tom, co se dopoledne v bytě odehrálo, nemá nikdo tušení. K jednomu podezřelému, ale výpovědi místních lidí přeci jen směřují. Kolegové z Trutnova zjistili, že jeden ze sousedů těchto poškozených je lump, recidivista, sice mladý, 18-letý, nicméně uživatel drog, feťák. 18-letý mladík se jmenuje Tomáš Vít. Od sousedů se policisté dozvídají, že bydlí hned naproti a se starými manželi nevychází zrovna nejlíp. Chtějí ho proto vyslechnout, doma ale není. Naposledy ho viděl domovník, když se spolu potkali ve sklepě. On tady na mě vykouk z toho a povídá mi, ono se tady vykrádá, to už jsme v pondělí tady měli policii, že jo? No a on se tady vykrádá, ztratil se kolem a pám, jo. Ale on se brzy ten ptáček chytne, že jo, a on takhle stál kuklu a utek ven. Že jo, měl nějaký jako takhle pod bundou něco jako. Policisté vyslýchají sousedy i příbuzné manželů. Mezitím v Trutnově pátrají po Tomáši Vítovi. Na mladíka se ptají mezi jeho známými a místními feťáky. Jeho kamarádi nám uvedli, že toho dne odpoledne na místě, kde se běžně scházejí v Trutnově, on zahazoval do řeky klíče. Když se divili tomuto jeho podivnému jednání a ptali se, co to provádí, jednoznačně jim sdělil, že se nejedná o jeho klíče. To už policisté tuší, že mají správnou stopu. Tomáš více navíc kamarádům stačil zmínit o tom, že v jejich domě někdo pobodal souseda. Dokonce přitom žartoval. Když on kamarádům tvrdil, že u nich v domě byl někdo pobodán, jeho soused, tak začal poté kamarádům tvrdit, že to udělal on a že už je třeba začít chystat černé pytle na mrtvoli. Čili tak to hovořil, kamarádi si mysleli, že si z nich dělá legraci, že to není možný, aby něco takového udělal. Netrvá dlouho a mladíka závislého na marihuaně policisté nacházejí přímo v Trutnově mezi místními feťáky. Chtějí od něj slyšet, co v posledních hodinách dělal. Už dřív měl problémy se zákonem.
Tomáš měl na svědomí zejména násilné trestné činy týkající se v podstatě bití spolužáků ve škole, samozřejmě drogovou trestnou činnost, užívání marihuany, respektive její distribuci. On sám se stavil do role jako místní tvrďák, který tímto způsobem funguje, popisoval nám i sám, že mýval zbraň, že používal boxera. Policisté se mladíka vyptávají na sousedy a zmiňují přitom věci, které se dozvěděli od jeho kamarádů. To byly informace, které v té době prostě známé nebyly a mohl je vědět pouze pachatel. Nám to výrazným způsobem ulehčilo celou práci a po předestření těchto informací jemu postupně on začal připouštět jednotlivé věci. Že je napadl, že jim způsobil zranění. Tomáš Vít nijak nezapírá. Brutální napadení manželů se policistům snaží vysvětlit. Chvíli předtím si zapálil jointa. Přiznal užívání drog, přiznal, že užívá marihuanu v podstatě dvakrát denně, přiznal, že je na ní dle jeho pocitů závislý. Tvrdil, že několik hodin seděl na posteli a koukal do zdi, jak se říká, do blba. Následně, jak mu bylo špatně, tak tvrdil, že chtěl léky, proto šel na patře k těmto seniorům, k sousedům, žádal je o prášek. Tomáš Vít policistům krok za krokem popisuje onen osudný den. Když se v jejich doprovodu vrací třetí den po vraždě na místo činu, o napadení stařečků mluví s naprostým klidem. Zazvonil jsem tady na zvonek. Ano. S tím, že první přišla paní, já jsem jenom pozdravil, dobrý den. Vy máte prosím vás prášek, mě je špatně. A paní odpověděla? Paní jenom, že ne, zavřela mi dveře. Tomáš Vít se nechtěl nechat odbít. U dveří svých sousedů proto zazvonil znovu. Tentokrát mu ale otevřel 96-letý pan Zdeněk. Jestli nemá prášek, že mě špatně. Ano. Jak na to reaguje pán? Že ne, že no, řekl mi, že nemá. Že nemá? Chtěl mi taky přibouchnout dveře. A chtěl přibouchnout dveře, takže přibíráme dveře pomalu. No, já jsem pak, aby mě to prostě neskřípl, tak jsem strefil. Do dveří. Tvrdí, že když zazvonil znova a pan otevřel, takže ho ohrožoval nožem, že se ho snažil z toho bytu vyhnat za pomoci nože, což jemu se nelíbilo, nůž mu sebral a to byl ten spouštěcí mechanismus jeho útoku. Já jsem ho znova požádal, jestli mi nedá prášek, že mi je opravdu špatně. Ano. Načež pan mi řekl, že ne a sáhl tam někam na ledničku právě na nůž. A sáhl na nůž. Na nůž nebo pro nůž? Pro nůž. Nůž, kterým se pan Zdeněk snaží Tomáše Víta přinutit k odchodu, vyvolává v mladíkovi ještě větší zlost. Takže jsem mu takhle ze spoda chytnul zápěstí a vytočil, abych mu ten nůž vzal z té ruky. Načež jsem ho pak bodnul. Když už mu přeskočilo, tak bodal, mlátil a užíval i kladivo, neví z jakého důvodu. Prostě ho chytil rapl. Já jsem se pak jakýmsi způsobem neovlád, nebo nevím, začal jsem pana voda do břicha a do krku. Vodal jsem takhle na břicho a pak jsem asi jednou vystřelil takhle proti krku. Jednak údery pěstí do seniora, jednak bodání do seniora, a to jak do oblasti hrudníku, tak do oblasti krku, do oblasti hlavy a dále následně použití tupého předmětu kladiva v podstatě k jednoznačnému usmrcení poškozených. Já jsem pak začal dávat pěstí do hlavy. Ano. Nožím v ruce. Tak, zase naznačíme, jakým způsobem. Takhle. Kolik bylo asi úderů pěstí? Asi čtyři. Jste zavřeným nožem? Asi čtyři. Asi čtyři, jo? Ještě jednou, do kterých míst? Takhle na prostředek obliče, na první, pak to vedlo ze zhora na hlavu a takhle z boku. Z koupelny v tu chvíli vychází vyděšená paní Herta a volá o pomoc. Chce zachránit manžela a Tomáše Vítovi se snaží v dalším útoku zabránit. Přišla ke mně a cestou na mě ječela, nech ho bejt, vypadni. Musíme brát to, že paní poškozené bylo 89 let a výrazy o tom, že paní se přihnala, útočila na něj holí, to samozřejmě nešlo brát absolutně vážně, to, co tvrdí, ale zase nechali jsme Tomáše, ať mluví, ať vypovídá tím svým slangovým výrazem, tak jak on mluví, protože to je nejvíc vypovídající o tom, jak on to prožíval a jak vůbec se k celý věci staví. Jsem jí vodnul do břicha, nejsem si jistý, jestli to nevykryla rukou. Bylo to zřejmě někam vejš asi. Někam vejš, to znamená víc, tam vložíme tu ruku, paní figurantka. Mělo to být takhle. No. Další rána nožem pak směřuje do krku.
Jak sám Vít policistům popisuje, aby zraněná žena nemohla křičet. Já jsem pak mě přistoupil takhle, dal se mi několikrát pěstí do obličeje. Tak, pomalu naznačte, jakým způsobem a kam. Takhle a dozor. Těžce zraněné důchodce nechává Tomáš Vít ležet na chodbě a jde prohledat jejich byt. Paní využila příležitosti, zmátužila se, ač těžce zraněná, podařilo se otevřít dveře a vyjít z bytu. Chtěla se nepochybně přivolat pomoc. Jenže Vít si toho všiml a zraněnou stařenku doběhl na schodech. Násilím ji dovlekl zpátky do bytu. Paní jsem pak zatáhl zpátky do toho, do bytu. S kladívkem v ruce jsem jí pak dělal několikrát ze zadu do hlavy. Kam jste ji zasáhnul? Tady, do vlasové části zadní? Ano. Ze zadu, do hlavy. Ano, a kolikrát? Více jak dvakrát. Více jak dvakrát. Krvavé stopy na schodech Tomáš Vít stačí ještě narychlo vytřít hadrem. Rychle se převlékne, bere kladivo, nůž i klíče od bytu a odchází. Ještě na chodbě potkává domovníka. Utíkal pryč, celý byl bílej, kapucu na hlavě a utek. No a za hodinu na to přišla pro mě paní, ta dcera, že rodiče leží v krvi v chodbice. Během prověrky nejsou na Tomáši Vítovi znát žádné emoce. Jak na důchodce zaútočil, především i předvádí s naprostým klidem. Některý z těch osob skutečně bylo až špatně na místě činu, když viděli, s jakou chladnokrevností on dokáže všecko demonstrovat a ukazovat, a každý si vlastně představoval, co se tam na místě dělo. Vít policisty přivádí ke kanálu, do kterého po vraždě odhodil nůž. Stejně rychle se po útoku zbavil i klíčů a kladiva. Toto je místo, které nám Tomáš Vít popisoval, že zde odhodil kladivo, zde z mostu, do řeky Úpy pod splav. Jedná se o místo, kam nás zavedl Tomáš Vít a kde tvrdil, že vhodil do řeky Úpy svazek klíčů, který patřil poškozeným. Kladivo se nikdy nenašlo, na rozdíl od klíčů, které policejní potápěči skutečně objevili v rozvodněné Úpě. Po celou dobu vyšetřování se Tomáš Vít staví do role tvrdého skýna, který nesnáší Romy. Kriminalisté se nestačí divit, když promlouvá o svých vzorech. On jmenoval takovou trojici, která se nám teda nikdy v žádném spise nesešla, a začal mluvit o tom, že vlastně obdivuje pana, on to takhle, to je přímo citace, on říkal, že obdivuje pana Komenského, pana Havla, že těch si váží, a pak jako třetího, že obdivuje pana Hitlera. Kromě Tomáše Víta mohla o napadení v bytě promluvit jeho druhá oběť. Těžce zraněný Zdeněk ale svůj boj o život po 2 měsících v nemocnici prohrál. Po celou dobu byl v kómatu a policistům tak nemohl popsat, co se přesně stalo. Druhá stránka je věci, že jsme si říkali, že pokud se zbudí, tak už jsme v podstatě dopředu litovali těch pocitů, který on bude zažívat, protože by se dozvěděl, že zemřela jeho manželka, žena, s kterou prožil větší část života, takže to probuzení by asi pro něj nebylo nějaký radostný. No. Za dvojnásobnou vraždu si Tomáš Vít odpiká doživotní trest. I u soudu znalci jednoznačně potvrdili, že jde o psychopata, který ale netrpí žádnou duševní chorobou. Je agresivní, rád se mstí a jeho chování ovlivňuje závislost na marihuaně. Sami znalci konstatovali, ač to byli znalci oba s letitou praxí, že je to jeden z nejhorších a nejbrutálnějších zločinců, jaké kdy za svou kariéru znalců potkali. Jsem tomu z začátku nevěřil, protože jsem toho hocha znal, jevil se jako normální, že si tam někde zakouřil nebo něco. Tomáš Vít se s verdiktem spokojil. Přestože nemusel, stáhnul své odvolání, a tedy šanci na nižší trest u vrchního soudu. Já si to zdůvodňuji jedině tím, že je etablovaný na to vězeňský prostředí a že to v podstatě nějak nevadí. Se jednalo skutečně o velmi mladého muže, který spáchal velmi závažný zločin, a v podstatě dle mě se jednalo o lidskou zrůdu, která musí zůstat mimo společnost, aby ji více nemohla škodit a ubližovat.